pořád za sebou. Nejistá si v kolenou, když se ostneš za scénou. A máš mě pořád za sebou. Máš mě za sebou. Myslím, že deska Malá násobilka by měla být trošku jiná oproti těm dřívějším dvěma, které jsme vydali, v tom, že se na té desce účastní s náma Tereza, která hraje na elektrickou kytaru. Předtím s náma hrával Dan, který hrával na akustiku a zpíval víc. Tak to se změnilo, tak řekl bych, že to třetí album by mělo být našláplejší. Možná, že jsme v něčem trošičku zjednodušili, že by ta muzika mohla být přístupnější lidem. Ruce hodinek ploutí přes pustý ciferní, deštěm mi nebe splácí poslední otazní. Srdce otázku drzou, čpám přetek jednou slzou. Co se týká proměn kapely, tak vlastně to je docela super na proroku, že my jsme se zase tak moc neměnili. V podstatě ta sestava je téměř stejná, jenom Daničáka, kterýho tímto zdravím, vystřídala Terka. A co se týče hudebního výrazu, tak já si v podstatě myslím, že kluci pořád ten výraz mají podobný, snad jenom, že se opravdu snaží trošku zjednodušovat, protože už zjistili to, že když se tam prostě nacpe těch triol moc, tak pak lidi nevědí, jak se na to hejbat. Leží vedle tebe a slyší tvůj dech. Pomalu mi odplouváš na druhý břeh. Kašluš na rýmy, náčku zkazíš mi. Leží vedle tebe a popadám dech. Jaká je skutečnost, co nemám se? Cichu na noc, já nechci jít dám. Chráníš mi zpátky a spavuješ nic v noci. Krát na počátku, trváš do věčnosti. Cílo je žena, panenka ze sna. Zavrčí pevnýho, smařeně přesná. Co vlastně bude prorok dělat v roce 2009? Zahnívat, jako jsme to dělali doposavat. Proč myslíte, že jsme vydrželi tak dlouho, že jo? Díky tomu, že to moc nešťavím. Ne, turné žádný nechystáme a pár koncertů teďka bude, ale žádná velká sláva. Tohleto album vznikalo hodně dlouho a hodně bolestně, především kvůli tomu, že jsme neměli absolutně čas, takže teďkon jsme si tak jako odfoukli a co bude dál, to ani moc neřeší. Juna a Jana, díky.